Od 1. března je uzavřený zdejší sběrný dvůr ve Vilémovské ulici. Důvodem uzavírky je jeho chystaná rekonstrukce. Úprava areálu bude stát téměř 10 milionů korun. Na akci se Tachovu podařilo získat dotaci. Dochází k rekonstrukci celkové, proto je to uzavřeno úplně. Bude se tam rekonstruovat celá ta stávající hala, potom bude nové oplocení, přes dotační program budou zajištěny vlastně nové kontejnery a ještě se tam bude zpětňovat plocha. Do sběrného dvora ve Vilémovské ulici mohli tachované odkládat hned několik složek odpadů. Jednalo se například o vysloužilá elektrozařízení. Staré lednice, pračky nebo televizory se nyní nově vybírají zde, tedy ve sběrném dvoře v Americké ulici. Od května sem budou moci lidé odkládat také odpad nebezpečný. Jedná se například o staré pneumatiky, barvy či asbest. Umistování dalších složek je bez do dvora v Americké mohou obyvatelé i nadále dávat odpad velkoobjemový, stavební či železný. Ano, mohou i provozní doba zůstane úplně stejná. Areál ve Vilémovské ulici bude znovu otevřen až od začátku příštího roku. Ve zrekonstruovaném dvoře se budou poté schromažďovat všechny složky odpadů. To byl také jeden z hlavních důvodů rozsáhlých úprav. Takže by to nemělo mít problém pro občany, kam dovést kterou, který odpad a bude to prostě na jednom místě a to si myslím, že je dobře. Jak už bylo řečeno, rekonstrukce bude stát téměř 10 milionů korun. Zmíněnou dotaci ve výši zhruba 8 milionů Tachov získal z Evropské unie, konkrétně z operačního programu životní prostředí. V souvislosti s odpady ještě zmiňme, že na následující období město opět plánuje tradiční mobilní svoz. Do přistavených kontejnerů bude možno jako obvykle odkládat nebezpečný, velkoobjemový a železný odpad a také elektrozařízení. Obvykle se svoz konal v květnu. Právě, že mezi období jsme to připravili již dříve, bude to ve dnech 21. dubna a 22. dubna. Kontejnery budou postupně k dispozici po celém městě i ve spádových osadách. Letáky s přesnými trasami i časy budou lidé už v těchto dnech dostávat do svých schránek.